Krásný den. Vítám vás u podcastu Solo cestovatelky, který má za cíl inspirovat, motivovat a dodávat ženám odvahu k samostatnému cestování a pomocí těchto cest k objevování nejen nových míst, ale i sama sebe. Jsem Jana Jilková a cestování je jednou z mých vášní. Ráda cestuji i sama a pomáhám úspěšným a přetíženým ženám zatáhnout za brzdu a nevyhořet. A to meditací, změnou životního stylu anebo znovu objevením sama sebe právě díky solo cestování. Jsem vděčná, že jste si k tomuto podcastu našli cestu a pokud se vám zalíbí, budu ráda, když o něm řeknete i svým kamarádkám, známým anebo jej nasdílíte na sociálních sítích. A dneska jsem si k rozhovoru pozvala další skvělou ženu, skvělou solocestovatelku Danielu Podolkovou. Daniela je nezávislá PR specialistka, je zakladatelka, autorka podcastu Buďte vidět a slyšet. A já vám o ní můžu ještě prozradit i to, že vlastně díky ní jsem se i já odhodlala nahrávat a vysílat rozhovory, protože mě vlastně k tomu dodala odvahu ve svém kurzu, který pro ženy v tomhle směru dělá. A další zajímavostí o Daniele je to, že posledních několik let žije střídavě ve Vietnamu a v Čechách. A protože je nadšená cestovatelka, tak z obou těchto míst podniká i solo výlety do okolních míst nebo destinací. Ahoj Dani, já tě tady moc vítám a přeju ti taky krásný den. Jsem moc ráda, že jsi pozvání k rozhovoru přijala. Chtěla by si ještě něco dodat k tvému představení. Ahoj Jani, já moc děkuji za úžasný úvod a potrhuju to všechno, vlastně známe se díky tomu kurzu a myslím si, že i ten projekt tak nějak vznikl s tím solocestováním, vznikl v nějaké návazné interakci, takže moc děkuji za pozvání, že jsi to celé vlastně vymyslela, uvedla do života a zdravím také posluchače, posluchačky, buď naživo, anebo potom se záznamu. Tak super. Takže půjdeme rovnou, vezmeme to od začátku. Jak to začalo s tvým solo cestováním? Pamatuješ si, kdy jsi vlastně poprvé někam sama vyrazila a kam to bylo? Pamatuju si ještě na střední škole, že když jsem se začala učit první cizí jazyk, což byla němčina, tak jsme se sborem vyrazili na takové turné do Rakouska a myslím, že to bylo i do Švýcarska. Takže vlastně ten první kontakt s tím zahraničím byly německy mluvící země. A to potom pokračovalo na vysoké škole, když jsem, jak já vždycky říkám, že sleduju nástěnky, kde se co šustne, jako ten správný PRista, prostě musíš mít přehled. A taková ta nějaká přirozená zvědavost, co se prostě děje. Takže jsem si všimla, že vypsali Erasmus. A byla jsem vlastně jedna z těch, nás bylo tehdy v té kombinaci 6 a byla jsem jako jediná, která se o to místo vlastně ucházela. A když jsem se tehdy ptala těch holek, říkám, to je úplně skvělá příležitost, můžete prostě vyjet během studia do zahraničí, naučíte se jazyk a tak dále. Tak holky mi říkali, no ale já vlastně vůbec nechci, já o to nemám zájem, mám přítele, nechci nikam, nechci žádnou změnu a tak. A vlastně tehdy jsem si říkala, já jsem asi nějaká divná, že vlastně toto jako využívám a že jsem takhle poprvé vycestovala v podstatě v rámci Erasmu, takže člověk má za sebou nějakou podporu, vlastně máš tam nějaký, že jo, rozpočet, bydlení ti zajistí a tak dále, ale byl to takový první krok do neznáma, kdy vlastně na půl roku odjedeš někam, kde to neznáš a vlastně musíš se tam nějakým způsobem najít a my jsme to tehdy ještě vlastně s jednou kamarádkou, která tam taky byla, ze stejné univerzity prodloužili o další půl rok. Takže vlastně to byla moje první zkušenost, kdy jsem byla celý rok v zahraničí na vlastní pěst a bylo to úplně úžasný. A zalíbilo se to tak, že si to i prodloužila. A pamatuješ si, jestli předtím, než jsi vycestovala, jsi měla nějaké obavy, nebo jsi prostě jenom nadšeně vyrazila a už tam byla? Já si to právě vůbec nepamatuju. Já si jenom pamatuju to, že jsem se vlastně o to stýpko jako žádala a pak, že to klaplo a že jsem tam právě byla. A takové ty emoce a zážitky z toho vlastně pozitivního, jak jsme tam měli spoustu nových spolužáků. Já jsem byla v Rakousku u Innsbruck, takže vlastně jsme jezdili na hory, celou vlastně zimu jsme proližovali, já jsem byla začátečník, takže mě tam vlastně ti noví kamarádi učili lyžovat.
Takže toto všechno vlastně nějakým způsobem jako přebylo to, jestli tam byly nějaké obavy, to si vůbec nepamatuju. Ale pamatuju si takovou tu frustraci, kdy jsme tam vlastně přijeli s tou kamarádkou, my jsme byli jako, nebyli jsme ve stejné třídě, takže já jsem byla opravdu sama. A taková ta první seznamovací hodina, kdy se tě ptají vlastně, proč jsi přijela, proč jsi odjela z České republiky na zkušenou, tak si pamatuju takovou tu klasickou prostě německou větu, Deutsch zu lernen. Jo, jakože jsem se vlastně jako vydala do Rakouska, abych se naučila němčinu. A pamatuju si, že v tu chvíli prostě se strhla úplně jako lavina smíchu, protože tam u toho Innsbrucku jsou vlastně jako studenti z těch různých kopců a každý ten kopec má nějaké svoje nářečí. Takže já jsem byla úplně ztracená, ačkoliv jsem tu němčinu vlastně měla na vysoké škole, prostě jako měla jsem dobré základy, tak já jsem jim vůbec nerozuměla. A oni říkali, vůbec si z toho nic nedělají, protože ani oni sobě vzájemně nerozuměli. Prostě byl to nějaký kopec o 20 minut dál a už prostě byli ztracení. Takže to bylo takové... To já přesně, jako... jo. To já přesně začátek. O čem mluvíš, protože shodou okolností my jsme žili 9 let ve Vídni, takže vlastně s rakouskou němčinou mám docela dost zkušeností a vím, že tam ty nářečí jsou úplně nejméně srozumitelné a že opravdu se těžko rozumí tomu, co vlastně chtějí a že často ani ti jako Vídeňáci jim nerozumí, no. Takže se naučila německy. Naučila jsem se německy, přesně tak, a pak jsem vlastně tu moji němčinu ještě brousila v Bavorsku, zase ve Füssenu, což je taková jako vesnice, tam je taky ten zámek známý, Neuschwanstein, takže zase to je prostě jako úplně, není to tak úplně spisovná němčina, takže jako bylo to dobrý, že jsem byla takhle vozená do vody a vlastně začala jsem jako žít ten jazyk z toho praktického pohledu, protože jsme tam lyžovali, jsme se vlastně potkávali o víkendu, jsme někam třeba cestovali, chodili jsme do nějakých prostě hospod na party a tak. Takže byl to takový ten studentský život a hrozně se mi to tam líbilo. Takže skvělá první solo cestovatelská zkušenost. A jak to potom pokračovalo dál? Já už jako tuším, že tě to teda začalo bavit. Jako i ta svoboda vlastně, já jsem tehdy vlastně poté jsem vyjela i v rámci nějakého, tady jsme ještě nebyli jako Česká republika v Evropské unii, tak to byl zase nějaký mezinárodní program, kdy si vlastně jako česká studentka mohla oficiálně vyjet do Německa na letní brigádu a bylo to prostě všechno schválené a mohla se tam pracovat buď v restauraci, v gastronomii nebo třeba v McDonaldu. Takže já jsem tam potom nějak záhy vyjela i na tuto brigádu a tam si vzpomínám, že jsem si jako vydělala za ty léta na auto, v podstatě samozřejmě rodiče i přispěli, ale měla jsem vlastně v tu dobu takový jako nějaký malý autíčko a jako cítila jsem se hrozně svobodná, jo, že vlastně jako jsem si tehdy vydělala nějaké ty peníze, mám to auto, tehdy jsem se vydělala i na svůj první počítač na vysoké škole, takže jako jsem se cítila jako hrozně nezávislá a viděla jsem tam ty možnosti, že vlastně v tom zahraničí je to finanční zázemí jako malinko jiný, takže to mě to na tom trošičku lákalo. Ale pak vlastně, když jsem se tam dostala za studií, tak jsem vlastně zjistila, že to není tak jednoduchý se tam jako uchytnout v tom zahraničí, jako třeba člověk z Česka z východu v tu dobu, že tam ten pocit byl jiný. Jo? Takže takový ten vlastně rozdíl v tom, když máš třeba to stipendium, nějaké zázemí a jdeš tam vlastně jakože studovat, versus to, když tam potom jako hledáš práci, tak to byl jako hodně, hodně velký rozdíl a byly to dvě různé věci. Tehdy před těma, já nevím, prostě 15, kolik to je let, prostě 18 let. To chápu. A možná skočíme teď už dál do toho tvýho cestování, protože já se dívám, že čas nám úplně neuvěřitelně letí. A chci se tě zeptat na to, co tě vlastně na tvých solo cestách baví úplně nejvíc. A na těch cestách, teď vlastně, když jezdím solo, tak opravdu mě baví to, že poznávám ty lidi a snažím se vždycky jako se s někým prostě nějakým způsobem potkat a zajímají mě příběhy. Jo, že když jako někoho náhodně potkáš, když jdeš ve dvou, tak se to vlastně nestává, ale když tam třeba seš sama a narazíš na někoho, to už poznáš, jakože třeba jedeš na kole a teďkom proti tobě někdo jede a zjistíš vlastně, že je tam taky jako sám solo, tak se třeba domluvíš, že se zajedeš večer, já nevím, prostě na drink nebo na večeři a vlastně baví mě na tom takové jako sondáže do těch vlastně životů těch jiných lidí, kteří jsou prostě z celého světa. Tady teď, když jsem byla na Bali, poslední takovou jako velkou solo cestu jsem měla na Bali, tam jsem byla 9 dní a opravdu, když jsem potom byla na souostroví
Gili, tak na tom jednom maličkém ostrovu jsem takhle vlastně potkala asi tři vlastně holky ženy, na které jsem narazila náhodou právě na tom kole, když jsem byla někde ztracená, neměla jsem hodinky, tak jsem se tam potřebovala někoho zeptat na cestu. Nebo pak jsme se i v rámci nějakých facebookových skupin seznámili, jakože něco, jakože solo cestovatelky na Bali. Takže potom jako hledáš takhle ty lidi, anebo prostě oni si nachází tebe a ty příběhy a ty zkušenosti vlastně jsou na tom jako to nejhezčí, takže to mě vždycky baví, že vždycky říkám, tak já se tam s někým seznámím a vlastně poznám ty jejich příběhy a vlastně jako zjistíš, že i když cestuješ sama, tak vlastně jako sama nejsi, protože tam jsou samotní i ti druzí a vlastně společně se tam potom jako seznámíte a jako můžeš si tu dovolenou jako krásně užít, i když jako vyrazíš sama. To musím říct, že tady ten bod se mi na tom solo cestování právě líbí hrozně moc, že ono na první pohled to vypadá tak, že vyjedeš někam sama a budeš tam sama a co a bude se ti stýskat. Ale ve skutečnosti je to vlastně úplně jinak, než když vyrazíš s nějakou skupinkou, protože vlastně ti odpadá ta bariéra, přes kterou se k těm dalším lidem nedostaneš, že jo? Že když se běžně bavíš s někým dalším, tak vlastně už nejseš tak otevřená tomu okolí, což když jdeš sama, tak vlastně i mnohem víc vnímáš, že někdo další třeba je tam taky sám a vlastně mnohem jednodušeji se dáš do té debaty a něco zajímavého se dozvíš, navážeš nové kontakty a přátelství vlastně i mnohem přirozeněji a jednodušeji, že jo, to mi přijde moc hezky. A určitě, a třeba jako já jsem prostě zvídavý člověk a ráda opravdu jako se bavím s lidma, takže proto třeba říkám, že já nemůžu cestovat s dětma, protože oni vždycky pak stojí jako takhle u mé nožky a říkají, mami, už pojď, už pořád nekecej, jo, že já opravdu třeba, když někam jedeme a je tam, je to třeba i personál v hotelu a mluví anglicky, tak se s nima třeba jako snažím nějak pobavit, zeptat se, jak tam třeba dlouho jsou, nebo nějaký prostě informace, jako dát se do řeči, abych se něco dozvěděla, jak se jim tam vlastně jako žije, nebo tyhle věci, takže jako to mě zajímá a nemusí to být jako jenom cestovatelé z jiných zemí, ale pokud to jde, samozřejmě jazykově třeba s Vietnamcem asi moc nepopovídám, nebo na Bali, ale když ti lidi mluví anglicky, tak aspoň trošičku se snažím vlastně z té země dozvědět. A to, když máš toho průvodce, tak ty tam vlastně seš jako vedená někam a tohle vlastně vůbec jako nemůžeš objevovat, no. Přesně, přesně, to je úplně skvělý tohleto. A můžeš nám teda odkrýt některé z těch příběhů, který jsi na cestách potkala? Určitě. Můj nejoblíbenější příběh je, když jsem byla v Hue, což je vlastně ve středním Vietnamu. Byla jsem tam na víkend, takže klasika, prostě v pátek jsem měla letenku, v neděli jsem se vracela zpátky a byla jsem na nějakém celodenním výletu a potom jsem si tam našla, jsme taxíkem a říkám, jo, tohle vypadá hezky, ta restaurace taková květinová, tak jsem tam zastavila a samozřejmě tam v tu dobu to bylo ještě jako čerstvě po covidu, takže tam nebylo moc cizinců a já už jsem si na to zvykla, že v tom Vietnamu prostě jako velká bílá žena na mě koukají ty lidi, hlavně když jako vyjedeš mimo to velké město. No a objednala jsem si tam jako pití a nějaký prostě zákusek a sedím tam a jako cítila jsem taky ten pohled, že na tebe prostě někdo pořád kouká, jo, to prostě jako nějak jako poznám. A já jsem si říkala, dobře, tak prostě koukej na mě, protože mám prostě blondětý vlasy. No a potom takhle jsem jako byla zaměřená nějak na to svoje prostě jídlo a teďkom jsem takhle jako viděla, jak někdo jako jde kolem a teď se ta postavička zastavila a začala na mě mluvit německy. A já na ní koukám a odpověděla se mi německy, protože jako německy mluvím. Ale abych to zkrátila, byla to prostě babička, Vietnamka, která mluví německy, žije vlastně, nebo žila v Německu a do Vietnamu ji přitáhl covid, protože tam vlastní hotel v tom Hue a jak přišel covid, tak vlastně všichni zaměstnanci tam skončili pracovat a musela se do toho Vietnamu vrátit, aby to tam nějakým způsobem si zabezpečila a tak dále, vypořádala se vlastně s nima a takže tam byla uvězněná 2,5 roku a když ona mě viděla, tak si prostě řekla, jo, ta ženská bude určitě Němka a protože v tu dobu rozjížděla svou jazykovou školu, tak řekla, já ji prostě oslovím a zkusím ji najmout jako učitelku. Takže vlastně, když mě oslovila, tak se mě ptala, jestli co tam jako dělám a jestli jako u ní můžu začít učit německy. A já říkám, no, hele, jako já jsem z Česka, sice jako jsem učitelka původně němčiny, ale jako to nedělám a navíc žiju v Saigonu. A ona, no tak to vůbec nevadí, tak vem svoje děti, přestěhuj se a můžeš bydlet. Jo, a já říkám, ne, to vůbec ne, ale jako byla mi sympatická, opravdu taková milá babička. A ona ještě, já tu mám ještě kolegyni, vlastně, která pro mě učí, učitelka z Hanoje. No a slovo dalo slovo a já jsem se s těmi dámami opravdu šla podívat na ten její hotel a na tu její školu.
jejich studenti říkají, že ten hotel je novej, ale jako z našeho západoevropského nebo prostě z evropského měřítka to byla taková nějaká dvojka, trojka, ale jako byli strašně fajn, takže jsem tam s nima strávila nějakou hodinku, potom další den vlastně tam přivedla ty své studenty, tak jsme si tam jako půl hodinky popovídali, jako věnovala se mi ten čas a byli jsme spolu na večeři, kdy zase oni mě ukázali nějaké to prostě místní jídlo, pozvali mě, takže to bylo strašně fajn a jako moc se mi to líbilo, byla jsem za to moc vděčná. To je moc pěkný příběh, no, to určitě jo. Viděla na to, že jsi byla učit němčinu v Rakousku, na první pohled. No a vlastně ono to potom skončilo tak, že já jsem se vrátila zpátky do Saigonu a pak jsem si říkala, ale vlastně proč já bych jí jako nevypomohla, protože to byl nějaký prostě půlroční program a ona potřeba ty kluky naučit, protože se pak vlastně pomáhla jim potom najít práci v Německu a oni museli dělat zkoušku a tak dále, tak říkám vlastně, proč já tak můžu vlastně jako těch pár hodin týdně učit, takže vlastně to potom skončilo opravdu tak, že ona se mě vyhlídla a za ten měsíc jsem si řekla, tak proč ne, já prostě takhle vypomůžu a vlastně jsem pro ní 2 měsíce učila těch pár hodin jako s těma, těch pár studentů, takže to vlastně jako dopadlo happy endem pro ní, protože získala to, co potřebovala. A ty jsi procvičila němčinu ve Vietnamu. Super. Dani, mně se moc líbil tady ten příběh. Já vím, že ty jich máš určitě spoustu, ale já bych přeskočila ještě na jedno téma, protože ty tím, že vlastně v té Asii už nějaký rok žiješ, tak těch výletů do okolních destinací máš za sebou poměrně hodně. A dokážeš srovnat vlastně i to, jak to cestování funguje tady v Evropě, nejblíž kolem nás a jak cestuje tam. Dokážeš nám jakoby říct nebo vytáhnout nějaký největší rozdíly, jestli tam vůbec nějaké rozdíly jsou teda? Určitě. Já si myslím, že vlastně díky té vzdálenosti je to pro třeba jako spoustu Čechů nedostupný, protože i když já jsem se měla do toho Vietnamu, tak jsem vlastně neměla vůbec žádnou představu. Říkala jsem si, a to je prostě rozvojová země, zdravotnictví, tamto, jo, očkování. Takže to je taková možná jako první bariéra, kterou má člověk vlastně nějak v té hlavě, protože nemá dost zkušeností. Ale když tady potom seš, tak vlastně zjistíš, že to je úplně v pohodě a třeba Singapur nebo Korea, ten Seoul, jak jsem teď byla o víkendu, tak je prostě na strašně vysoké úrovni a možná jako ještě dál než třeba Praha, když to takhle řeknu. Jo? Takže je to možná takový, že vlastně ten strach z toho neznámá může být hodně velký, ale jinak samozřejmě platí, že je to úplně jako jiná země a fungují tady jiné věci. Takže třeba když se člověk připravuje na to cestování, tak je určitě dobrý si udělat, přečíst si nějaké cestovatelské blogy, které prostě v dnešní době jsou úplně úžasný. Začnu třeba tím, že tady nefungují taxíky, jak jsme na ně zvyklí. A třeba každá země má i jiný taxíky. Většinou je to Grab, ale třeba na Bali to byl místní Gojek. Jo, takže třeba tyhle aplikace nebo mapy, Google mapy třeba v Koreji moc nefungují, tam mají zase nějakou svoji kakao mapy. Takže vlastně jako je dobrý vždycky se udělat tuhle rešerši, co vlastně v té zemi je takový specifickýho, aby na to člověk byl připravený, aby vlastně potom tam jako nestál a vlastně nemohl se jako nikam dostat. Ale jinak, myslím si, že když jako někdo už se odhodlá do té Asie, tak opravdu ten výstup z té komfortní zóny je obrovský a že si pak prostě bude věřit a jakákoliv cesta v Evropě mu bude připadat strašně jednoduchá. I z toho důvodu, že v Evropě se prostě většinou anglicky domluvíme a v té Asii to jako může být komplikovanější. Hlavně, když se dostaneš někam do menších měst nebo opravdu někam na vesnici a nemáš třeba průvodce, tak se jako opravdu myslím, že může být skoro ztracená. Jo? A jak to řešíš třeba ty, tady tu jazykovou bariéru? Jak to řeším já, tak já mám někdy si právě najmu ty průvodce, většinou třeba, když jsem jako na víkendech v těch městech, tak tam jsou od TripAdvisoru nějaké osvědčené tury, takže tam je to prostě jako v pohodě. A jinak Google překladač, který vlastně umí i jakože přeložit fotografii, takže když třeba máš nějaký návod, jídlo nebo něco, tak vlastně stačí jenom přes ten obrázek si to vyfotit, on ti to pak přeloží. Takže vlastně tímto způsobem potom. No. A teď třeba v Koreji to bylo opravdu tak, že jsem měla jsem Google mapy, tam byly ty spoje a tam potom máš, že jo, názvy těch stanic, jo, takže tomu nerozumíš, tak jsem si řekla, dobře, časově je to půl hodiny, je to 12 zastávek a teď jsem prostě počítala, dobrá, 3., 4., 5., 6., jo, tak nějak. A pak na té mapě vlastně jako vidíš, že jsi zhruba u toho místa, kam se chceš dostat, jo, takže vlastně takhle se potom jako musíš nějak poradit. Pak si srovnávala obrázky. Jo, mi přijde úplně skvělý, jak v dnešní době vlastně ty technologie a různé mobilní apky nám dokážou taky to cestování vlastně zjednodušovat a vlastně to, jak to bylo dřív,
je vlastně úplně někde jinde oproti tomu, jak je teď. Že to bych třeba já chtěla taky ženy povzbudit, že s využitím tady těch aplikací nejrůznějších, ať už vyhledávačů nebo těch jazykových překladačů, nebo prostě téměř každá lokalita má teď speciální aplikaci, už co jsem zjistila, takže se dá fakt cestovat hodně pohodlně a hodně z těch bariér, co dřív byly, tak vlastně odpadají, protože třeba já si pamatuju, že ještě, já nevím, no, ono už je to poměrně dávno, že takových 15 let zpátky, když jsem jela do Číny, že jo, tak jsem vždycky jako u sebe si opatrovala fakt jakoby kartičku z hotelu, abych ty obrázky mohla ukázat jakoby kdekoliv, když budu potřebovat, ať už v taxíku, nebo potřebovat najít cestu zpátky, tak abych vlastně věděla, kam potřebuju, že jo, protože ani v těch čínských velkoměstech není úplně jednoduchý se domluvit anglicky, že jo. No, takže v dnešní době už je to mnohem jednodušší, no. To je Ale super. ještě bych chtěla vlastně říct, že si myslím, že jako to, že to solo cestování může být i velký stres. Jo? Já si pamatuju na svoji vlastně první Určitě, solo no. cestu nějaký 2 roky zpátky a opravdu jako jsem se cítila ve stresu, jako že někam vlastně cestuješ sama a teď jako někde sedíš sama v restauraci na obědě, že na tebe jako máš, a je to všechno v hlavě, máš prostě pocit, že na tebe všichni koukají, jo? Ale vlastně jde jenom o tom, že ty si to tak myslíš a v podstatě, jako když se to naučíš, tak potom vlastně zjistíš, jo, na těch cestách, že jich tam jako dalších prostě x lidí, kteří to mají úplně stejně a kteří to neřeší, jo. Nevím, jestli to třeba jako je hodně, jakože naše doména třeba z Česka, ale opravdu jako mě to dalo pár cest, než jsem se jako naučila být jako s tím v pohodě, že teď si to jako opravdu užívám, to jako že jsem sama se sebou a že si ten jako čas můžu využít, no. A potom taky určitě ještě takový ten pocit, že třeba když jdeš do Německa nebo do Itálie v Česku, jo, tak myslím si, že řada lidí, kteří třeba nejsou cestovatelé, tak jim vlastně jako může dělat dobře to, že mají ten pocit dobře, je to kousek, kdyby cokoliv prostě se stalo, tak vlastně se domů dostanu. Když to třeba v té Asii, už je to aspoň těch 20 hodin cesty nebo 18 a jako může tam být nějaká prostě obava z toho, že kdyby co by, jak to prostě bude. Takže jako věřím i tomu, že to nemusí prostě být jako lákadlo úplně pro každýho. Jo, to je určitě dobře, že to zmiňuje, že prostě i pro tebe, co už jsi vlastně byla zkušená cestovatelka, hodně z toho odcestovala sama, tak prostě to pořád není jenom růžové, ale že na těch cestách se může stát kde co. A vlastně musíme být vždycky připraveni a být flexibilní, jak se s tím popereme a že vlastně nejvíc, jak se na té cestě budeme cítit, tak nám vlastně určuje ta naše hlava, že jo, to, co tam máme, jak to vnímáme, jak jsme naladěné, jestli jsme naladěné na to, že budeme otevřené k tomu okolí a budeme to vnímat pro sebe nějak pozitivně, anebo se budeme stresovat tím, jestli není blbý, že jsme tam sami a jestli na nás všichni koukají, že jsme tam sami a co si tak asi o nás myslí, že jo. No, to jako, to si myslím, že je skvělý, že jsme se k tomu tady taky dostali. Protože asi často nás něco takového může napadnout, pokud v tom nejsme opravdu hodně zběhlí a obzvlášť v těch místech, kde je opravdu evidentní, že nejsme odtamtud a že kolem nás nikdo další takový bílý třeba není, že jo? No. Ale já vlastně často říkám, že všechno je to v podstatě jako o zvyku a o nějakém tréninku. Úplně stejně jako když teď budu cvičit, nevím, rozhovory nebo dovednosti, jak vlastně se cítit komfortně před kamerou, jo. Tak je to vlastně to stejné, to cestování. Když prostě já jsem měla malé děti, takže jsem necestovala dlouho a vlastně byla jsem zvyklá na takový nějaký ten komfort, že vlastně nemusím já nikam sama, tak jsem to taky zapomněla, takže vlastně se to pak jako musí zase nacvičit, jo, ale dá se to nacvičit, takže vlastně s každou tu další cestou já se prostě cítím jako víc a víc v pohodě a už jako vím i ty vychytávky, jasně, než někam jedu, tak se podívám, jestli tam jsou nějaký expatský komunity, nějaký solo travelers, jo, takže třeba Bali, solo cestovatelé na Bali, nebo Girls on Bali, Korea, expati na Bali, kde prostě jako máš to fórum a můžeš se zeptat vlastně už před tou cestou a udělat si třeba i nějaký jako známý, že řekneš, ale budu tam za 14 dní, nechci jít někdo prostě na večeři, jo? Nebo nějaký sraz neuděláme, jo? Nebo jsou takové i skupinky třeba na meetupu, takže myslím si, že dneska je to opravdu jako mnohem, mnohem snazší, než to bylo třeba před těma x lety a dá se to všechno natrénovat.
Jo, to jsou úplně skvělý typy a já to přesně tak vnímám taky, že je to jako s jakýmkoliv vykračováním z komfortní zóny, ať se to týká čehokoliv, tak to prostě musíme trénovat postupně a nejjednodušší je to dělat po těch menších krůčcích, takže pokud ženy třeba láká solo cestování a dneska jsou nadšené z toho, co jim tady povídáš o Vietnamu nebo o té Asii, ale ještě sami nikam nevyrazili, tak určitě bych nedoporučovala hned jako první cestu jet prostě do toho Vietnamu, i když to může být pro některé z vás v pohodě, ale asi bude jednodušší nejdřív si vyjet někam blíž a zkusit si to někde, kde se budete cítit víc blíž domovu a potom až zkusit tu další cestu. Tak jo, Dani, já ti dneska už moc děkuju. Já bych se moc ráda ptala dál a myslím, že bychom si měli ještě o čem povídat, ale asi vymyslíme dál něco ještě dalšího. Moc, moc mě to dneska s tebou bavilo a věřím tomu, že i další ženy jsme dneska inspirovali k nějakým dalším cestám, k dalším zážitkům, k navazování nových kontaktů a přátelství na cestách. A já se teda budu těšit s tebou i s ostatníma na potkávání ve skupině. A pokud nás dneska poslouchá i nějaká další žena, která ráda cestuje, ráda sama cestuje, ale ještě není s náma ve skupině solocestovatelky, v komunitě solocestovatelek, tak budu ráda, když se k nám přidáš, a to jednoduše tím, že se budeš chtít přidat nebo že se přidáš do skupinky Facebookové solocestovatelky. Dani, moc děkuji. Děkuju, přeji ti krásný zbytek dne a měj se hezky. Ahoj. Děkuji za pozvání a ještě, jestli můžu zmínit, tak já vlastně zatím, když nebyl covid, tak vlastně léto trávím v Česku, takže i teď chystám na to nějaké networkingové setkání, takže kdyby to někoho potom oslovilo, lákalo, tak si mě dohledejte a můžeme se potkat potom naživo v Praze v červenci. Budu se těšit. Určitě. Moc děkuju, měj se hezky. Ahoj. Čau. Ahoj.